Od kdy vlastně chce kabinet novou daň zavést? Politici ráno mluvili o účinnosti už za letošní rok, odpoledne ale bylo všechno jinak. Tak jak to k tomu zmatku vlastně došlo? Tak je potřeba říct, že vládní koalice se v úterý večer dohodla na tom, že to má platit už od letošního roku. Ta dohoda byla jasná, potvrzená koaličními lídry. Vlastně první, kdo to zveřejnil, možná trošku partizánsky, byla místopředsedkyně sněmovny Olga Richtrová. V úterý večer řekla, my pri Piráti jsme prosadili rok 2022. Potom přišel na jednání vlády a já jsem to s ním osobně točil včera ráno ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, který nám potvrdil, že to bude od roku 2022. Je to tak? Mělo by to tak být, včera to bylo takto projednáno na jednání koaliční rady. Pak jsme točili s předsedou poslaneckého klubu TOP 09 Janem Jakobem, kolegyně Karolína Jelínková, a ten nám také potvrdil, že to bude od roku 2022. Shodli jsme se na tom, že opravdu má smysl, aby Windfall Tax platila i pro tento rok, protože ty neočekávané příjmy jsou zcela evidentní i letos. Načež, když jsme se na to ptali ministra financí Zbyňka Stanjury, tak ten trošku nám utekl z toho rozhovoru, že se k tomu teď nechce vyjadřovat. No a potom v 15.30 na jednání vlády řekl, že to bude od roku 2023.